Nohy pod zadek, nohy pod zadek, skrč si po nohy pod zadek a pojď. Symetricky s rukama, hlavně symetricky a udělej to na 100%. Jinak do toho nechoď, jestli nejsi přesvědčený do toho, tak do toho nechoď. Má ty nohy se snaží se tam posadit. A plný, držíme to pod zadkem, pořádně to zatáhni, pod ten zádek. Tak, tak to má vypadat. A pojďme ven. Ruce nahoru. Jo, ze začátku to bylo trošku laxní, jo, ten fulštál. Vydejchej se a pojďme, Martin, no Martin.